Čauky mělky na zdarolidi, vítám vás opět tu bonusové hry z hry Loutkové dílo Krvavá rouzí. Minule jsme tam klikali ty symboly na ty zdi, takže začnu hrát, teda spíš mačkali. Ale opět mě zklamala baterka, ale naštěstí jsem aspoň stihla dokončit větu, když už tak. A doufám, že už to dneska jako fakticky, ale fakticky dokončíme, protože jako jinak si zblázním. Protože já mám totiž bonusovou hru obvykle tak na nejvíc na tři části a jinak ne. A to už je taková pátá část aspoň. Takže toho bejka, jak jsem na konci v minulém videu vlastně říkala. No tam je jasné. Nějaký vejce třeba. Ten trojuhelník, sakra, to byl jiný. Tak tu ten a nějaká ta skoba, ale ono to může být. A jo, já to mám vlastně v tom šuplíku taky. To jsem si nevšiml. No co pas s tebou, havrane? To mě teda jako fakticky nenapadlo, že jenom hlava zabrala. Já bych spíš myslel, že máme dělat celý ostrožáka. Já za to, že jsem to jednou dá omen takhle moc naplnul a že jsem to měl spíš takhle původně. Jo, to bylo určitě přívětivější. Fakticky to ty poslední videa nějak moc řvalo. Ne, co kdy? No tady, ty nám to krásně ukázalo. A já si tam radši dojdu pěšky, protože si myslím, že se bude dít to, co si myslím, že se bude dít. Přesně to jsem si myslela. Počkat, takže teďka tady padá, počkat, já musím si můžu vzpomenout, jak se ta herečka jmenuje. Jo, Brooke Shields to bude. To je ženská, kdyby něco. Já jsem to nechtěla říkat to ová jako každý blbec. A ještě nejhorší je, když někdo prostě jméno nějaký celebrity řekne dlouze, i když to přitom má být krátce. Jako tak zastřelíme. A jo, a to musím taky na to zamířit. Cože? Střílet jsme normálně asi nemohli, že jo? Oni říkají Miley Cyrus a já vždycky čakám. Jaká? Teď to má být přece krátce pro Krista Pána, já už bych bejvala tu ženskou, co to tam říká, normálně uškrtila. No jo, ale zase to mají přednahratý, takže to už se člověk opravit nemůže. No asi moc jako nevím, co s tím máme dělat, asi máme nějak nahnat ty náboje sem, aby jsme tu mrchu paučilovku zastřelili. No jo, stará známá mrcha, ta nám prostě nedá pokoj. Když v 8. díle sice nebyla, tak to ještě neznamenalo, že ji prostě nebudeme mít už ani v tom posledním díle. Kašu na to, pizzo. Cože to mám zmačnout? No tak ne. A v tuto momentě jsem už tím stekla, poněvadž mě to prostě přestalo bavit. To vypadá na sebevraždu, ale proč asi sebevražda, že jo? Jichu, růže! No, to je ono, tohle co přesně chci. Ať nám sem růže krásně lezou. Cože, tý party vytrlouzí zase? Pozor, to není čajový dýchánek syntex z rouzí. To je čajový dýchánek s krvavou rouzí a to už je taky něco jiného. Nevím, proč je ten ty postoje, jak tady teď musím sbírat. To mi připomíná prostě Loutkový díl, pátý díl, minul se opakuje. Tam jsme taky sbírali ty postavky, které nám pak na konci zatleskali. To bylo taky super. Takže bych už měla ty růže, já si myslím, že jich mám mít spíš 16 nebo 18. No tak 18, tak jsem to typla dobře. Ale už zase jenom 4. No ty by tady určitě někdy měly být, určitě prostě. Dáš tam růže? Ne, to byl ten pták, to já ten s tou růži, no tak když nám předtím ukazoval růži, tak si myslím, že by jenom měl dát teďko, ale to jaksi tak nefunguje. Mě by spíš zajímalo, jak si otevřu to v okno. No jo, ale to mám jenom 3 zase. Možná bude nejlepší se prostě pohybovat nějak tady, poněvadž mám za to, že jsme jinde už všechno udělali. No tak se prostě tu podívám. No právě, když jsme taky všude taky všechno udělali, že nás to taky právě tam na té mapě vůbec jako neposunula. Zkouším všechno možný, ale za to mě vůbec jako teda nic prostě nenapadá.
tady jsou jenom podobný jednomu. Jakože teda fakt nevím, co s tím teda. Co jsem asi dělala? Teda snad mám za to, že jsem to dělala. Cože je pryč? Aha. Rings, to bude spíš klepadlo, že je pryč. No. Nejlepší je, když si člověk nemůže pomoct prostě ani tou mapou. Mapa by mě bývá totiž jinak nalila, já jsem v tom místě, kde mám být, až bych věděla co. Počkat, to by se mělo nějak tak vymyslet. No, mám tady tak v podstatě nějak... Jo, 6 věcí. Tak s 6 věcí by se tam něco udělat dalo, ne? No, teď to říkám taky. Takže poslední panenka, kež by nám to snad dalo nějakou tu růži. To já teďko prahnu po těch růžích totálně, ale... Protože nutně potřebuju... Zase nějaký lejstra. A nevím, co jako na nich zajímavý, takže ne. No, to je ono, klepadlo. Šeby? No, tak to je jenom, asi to dám aspoň sem do toho okna. Šeby? Takže já zase mám prdlejs. A tu je spíš štír. No, to je jedno, co to bylo. Já si myslím, že tam určitě bude zase hledačka, já si to myslím. Prosím, a tam není, poněvadž říkám, v tuto místě jsem nebyla už, tak nevím, jestli tam bude, ale teoreticky si myslím, že tam prostě bude. Co mnou jde pána, tajná chudba. Já se lekla ty loutky normálně. Jak se to tam na nás vyjevilo. No tak když, no tak hledačka, no, tak jsem to v podstatě tušila. Opa jo? Aha jo, chápu, chápu. Mám hledat 12 rukou. To by snad zase nemělo být tak těžký, jak to vypadá na první pohled. Nechci nic říkat, ani to ani na ten první pohled těžký zrovna dvakrát nepřipadalo. Teď se všechno blízká. Já už jsem myslel, že mám kliknout na ten klobou. A bych to potřeboval nějak něčím to tlaknout do toho. No tak, tak otiska, ha. Že by? Počkat, jako bych si myslel, že je to tam zvířat. No není teda samozřejmě. Prostě blbý, od všechny tam nezačali dávat hledačky. Asi si myslím, jak to není lehký. No kolikrát, že není? To by jako zámek. No červený to je, tak to ale člověk kolikrát nepozná, někde je to zvíříš červený v obojí, takže úplně jedno, jestli to má se něčím tento dělá, tak je to úplně jedno. Tohle to už byla ruka, to jsem teda jakože, jako dělat si srandu. No tak to je ten samý příklad jako v loutkovém díle v ztraceném městě, tam se taky museli dělat tyhle ty blbý věci. A ještě hledačka hned po sobě. Do tohle to vymyslel hledačku hned po sobě. Víte, jak je to neper prostě tohle to. To říkám jim, ne vám. Ale to zase není tak těžký, bych řekla. Snubák? Nebo či co? No to bych chtěl spíš nějak otevřít. Růže? To by nám snad mělo dát růže. Já to jsem věděla, já spíš potřebuji tu růže něco s tím. Nejen co mi ten kořen zrovna připomíná. A bracelet. Já myslím, že to je něco jinýho. Ono to totiž vypadalo tak všelijak. No to mě ještě, že jsem to otevřela, takže jo. A ta růže, to se mi zdá, že bych možná, že možná se mi... Bude hodit. Fakt nám asi nemohl dát tu růži. O, jak ta hlava odpadla. Tady je toho halda, člověk by si myslel, že má vlézt do té truhy a ono, jak si ji nemá čím odemknout zase. Počkat, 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 zkusím. Já mám taková teorie. Vlastně, když to taky byl klíč. Sláva,
Už jenom dvě. Když máme skalpel. Pik. A teď můžeme za tou ženskou. Teď aspoň dobře, že fakticky netuším, co nás čeká, takže je to na tom zároveň takový napínavější. Loutka vražda, či co? No tak vyfotit, jasně. Tak ukáž, co pa to je. To je loutka, to je papetka, to je jasný. Aha, tak to nám jaksi nevyfotila to, co jsem myslela. Oh, to je hustý, co to pak, že jo. I need roses, potřebuju růže. Vlastně, že je to papetka, aby taky ne. Super, je to zase moc hloupý nápad to strhnout kosou. No tak asi jo. No to by pak teda jako pomohlo hodně, takže jo. Spíš, že vůbec. Je počkat, počkat. Teď mi to ťuklo. Tady hlens. Jo, proč tolik těch kruhů a co se nima? Já nevím, proč vymýšlet tu minihru, teda bonusovou hru tak dlouho, já myslím, že říkám jenom, že zachráníme dětka a konec a oni po nás ještě budou víc, co? No takže by? Ne? Slunce? Jasně jo, takže sem. Ale my nemáme zase měsíc. Co, koukám. Moc na tu fotku sice nevidím, ale mám za to, že je tam buď ten dědek. Nebo Gabriel Marie. Počkat, Gabriel ten je přece mrtvý, nebo ne? No to vždycky kolikrát se říká, že je někdo mrtvý, pak že se tam záhy pak objeví. No ale oni jsou to v těch hrách taky kolikrát duchové. A ne, myslím tedy případ v těch filmech, jakože... Že si prostě myslíš, že ho někdo zabude a pak se tam zjeví a pak... Vždyť jsi měl být mrtvej a vždycky takový šokem prostě se všichni diví, jak blázen, jak patu zase. No to je jedno, když mě teďko nezajímá. No to si jako už ale... Fakticky dělají srandu. A proč? Na to, jak to vypadá těžce, to je jednoduchý. No taky bych neřekla. My to ještě ke všemu máme dělat bez přeskočení, což je taky pěkně blbý. No tak dobrý. Teď se nám to obrátí. Ej, jasně, aha. Ono to není tak těžký fakticky, že nejenom skládání tím v pohodě. I když jako zatím to je fakticky nevím, čemu nám to bude. Aha, jenom se jdu předávat do těch potek. Sice to máte vůsenci jako promakaný, ale měli byste polevit, poněvadž jako... Je to poslední hra přece nejenom. Už jste nás trápili celou dobu, ty dvě dílu a ono jim to nestačí, oni nás musí trápit v tohle sáře na konci. Jak to od to musí jít? Tak pro vás. Mě by teda hra by sami od sebe nenapadl, to fakt teda jakože ne. No tak tady mám zase bejt jenom.
A kat, teď to můžu přeříznout, jasně. Po pytli. Já nemám čemu vychytrásně. No počkat. Přijít lapa. Já mám pocit, že se mi to tytko hraje momentálně tak mizerně jako ten konec toho těch pokřivených světů. Ha, letí odpadly ty ruce. A já chci ruce. Prsteny? No takže sem. Nechci jim říkat, ale ono, tohle to je to problém. Vypadá to zase na další chybu hry? To je pro člověk sekund. Ještě, že mám dneska v plánu natáčet dvě videa. A to by tak mělo snad nějak vystačit. No jako, mám ještě takovejch 14 minut a to jako ještě se leco stihnout dá. Aha, vyjímej tu pono, to bychom to hodně pak teda ufikli. Bezva. A teď můžeme se podívat do ledu. Aha, tady volná cesta. Tak mluvte hezky, začne toho loket. Ovšem, jestli budu zase rozumět, jestli ne, tak je to v pytli. How did you get here? Leave us alone. Tak už mi tu herečku prakticky teďko nepřipomíná. Tak ty děláš, počkat, tu bude šanská, teď je to malá holka. No zdá, nezdá se mi to. Jak jsi se sem dostal? Nažde nás opus. To si uhájla. Když si víš, myslíš, že jako, že jsme pošpinili její pověst Rosie a že je to nějaká, řeknu to takhle, loutka, co pije jenom čajíček a že by neuvěřil ani mouže, nejspíš, že jo, ale to by si viděla, co se dělo. Chtěla nás tady matka nejspíš podříznout tou cirkulárkou, to by si taky tušila. Haha. See for yourself. We're innocent. It's just a puppet full of medicine for a sick old man. Here's the key. No tak ten klíč nemám, no koukám, že si že stačilo říct, pochopili jsme. Ona pochopila. Co s tím klíčem, můžeme to vysvětlit? Aha, jasně, odrouzí. Asi nějak přeprogramovat, aby nebyla krvavá. Tak doufám, že jsem to takhle dobře pochopila. But the color, is it possible? A ta barva, je to možné, že lidé zemřeli, protože nevím, co je kvůli. Clementine, stay with me. I need my medicine. Tak si takhle, Clementino, zůstaň se mnou, potřebuji medicínu. He's getting worse. Please, help me. If you don't trust me, do it yourself. Dilute the medicine in the cylinder. Nebych dělat co, prostě naturalizovat Rosie, nechápu. To? Aha, já jsem to podpálila. Nevím. No tak, ženská. Já bych si začala sloumat, kdyby to šlo. Máme tady odživně špatnou situaci. No bez jinam ani nemůžu. No tak taky kouknu se mne. To jen taky, že to musí být zelený. To jakože, to vím, to samozřejmě. Pohout. Jo, růže. No jo, je to bylo přesně tak akorát vyměřený. Tak si aspoň užijeme takovou chvilku nějaký zábavy. Doufám, že tam bude pořádná, normální ženská, na to jsem čekal totiž celou dobu. Nikdy předtím se mi to nepovedlo. Tak, s pravdou ven. Teď přijde okamžik pravdy. No sláva, když jsem to říkala, na konci musí být normální. Jak jsem jí z Rudy to byly, fakt že jo. A dáreček další, super.
A to něco zase vypadá jak nějaká herečka. Jak Franky z průměru, jak fakt, že jo, celou dobu mi připomínala. Já to ani nějak tak nedělám podle toho, jaký dřív prostě nějaký vezmu a je to, prostě se s tím nebudu pádat, že nekoukám na to, kolik mi jakých zbývá, ale prostě jedu. Sakra. To je jasný, že ta poslední musí být nejlepší, aby to taky za něco stálo. Dnes potom ještě větší půjtaj věci, než by ty celou dobu, no tak to už bych se prakticky zbláznila, takže jo. No se na to mělo dívat, se má ruská hrůza. Ale ne, že bych viděla nějakou rusku, ale leda tak nějakou panenku ruskou. Nebo po ránu, Miss Moskva. Od Jiřího Korná, to taky možná. Já už tady zase melobuji očem. Tak pojďte krásně do sbírky, aspoň si budu zase nějak moc vylepšit toho svýho hrdinu. Třeba už mi zase začínalo připadat ohranej. Jo, tak ty už máme, jo, ještě jenom tuhle ctu. Dobrý, nemusíme zase čekat jako u jiného případu. Super, už je mi dárky. Tak já jsem v tom to věřila, že se mi to povede. Ne, to pak teda ne. Už jen jsou blbý, tak to jako jsem... Jo, tu to bude hustý celkem. Akorát mě tam čeká, že tuto, protože nemůže být normální páska. No zase nechci takovýho Harry Pottera. Jo, dáme tam tohle z toho, to... Mohlo se toho, my snad se nezblázím za tu dobu. Podpálit? Asi ne. Aha, tím asi zapálit. Zase nic. To co to? Dívo, to leze tak až skrz to jak duch. Hlavně to bude chtít se zase opět uklidnit, protože já se v takových situacích strašně začínám to už normálně nervovat. Co je tohle? A ne, vidíte to, jak to prolejzá skrz tu mezeru, i když normálně to teoreticky není možné vůbec. No medicínu? Jasně, nenapadne mě zapálit svíčku, pak že ne. Jo. Je to rád sem asi, jo. Zapnout to, najít vodu krásně. Šalí to nezeno, tak bez vám máme jí. Co zase, sek? Aha, jasně, do té růzy, aby byla zase hodná, samozřejmě. Neký to došlo, koukám, že nebyla tak blbá nakonec. Láskavý srdce, Hergot, no tak. Nej zapotřebí. Jako opušť Pierre, to si uhádla. Should arrest her? Já nerozumím, co to je. Tak ne. My Rosie. Ty odjde, je zombie, je mrtvola. Pozor, Clementine. Oh, you must continue my life's work. All my knowledge is now yours. A co to znamená, jestli ji máme poslechnout? No sláva, věřili byste tomu? Dokončili jsme konečně loutkový divadlo celou sérii. Nepa nedokončili. Teď to musím teďko fakticky vybalit. Třeba klidně přes ty titulky. Já jsem si totiž jaksi později dokoupila bonus sběratelskou edici loutkového divadla Ztraceného města. Sice jako anglické, to
je mi úplně jedno. Říkal jsem si jako, že si to tajemství vezmu do hrobu, že neřeknu. No a když ne do hrobu, tak aspoň dokonce co budu natážet a pak, že to prostě někomu řeknu. A jde pán, mě to prostě nedalo spát, řekl jsem si, že tu bonusovou hru musím dotočit, poněvadž jinak by ta série nebyla kompletní. Sice je už to jako 2 roky, takže je to jako celkem série, kde pá, ještě není konec hraní Loutkového divadla, hezky se ještě vrátíme do Loutkového divadla ztraceného města, než to taky musím dohrát do té bonusové hry, protože jsem tak nějak na začátku, když jsem si to tak stáhla před chvílí, teda ne před chvílí, ale včera. A tak nebudu dál vykecávat, už bych se spíš měla podívat na ten extras. No takže tapety, no, možná by to šlo. Já už chtěl říkat, že to zase, aha, ona to fotí vlastně. Hurá, kdy to jde jenom po těch místech, kde jsme všude byli. Celkově mi jako tady ty tapety přijdu jako celkem nějaký ubohý, poněvadž ty místa nebyly taky dokrát velmi. Tak koncept art, jak pas se předvedete v 10. díle? To má být nějaký princ nebo co? Ty jako sakra. Oni si jako toho s tou růžou představuje nejdřív takhle asi, no. Tak to pak teda jako teda moc se nepovedla nějaká představa. No jo, ale jako celkem to se mi zdá zase lepší než 9, že se tak trošku nějak vrátil do toho konceptu artu, jak byl ve 2, ve 4, v 5. A nejspíš určitě i ve 3, když to zjistíme zase až pak. Takže nejspíš bude Tomb Raider, si to ovšem stihnu projet. Tohle jsou že koncept art, to se mi jako fakt teda nezdá. A když tak bude Tomb Raider, jestli to fakticky projedu moc rychle. No, hlavně, že tady kecám, místo toho bych klikala. No tak tohle z toho, to bych bývala zetleskala, poněvadž je to celkem jako hodně povedený. Ale nemůžu, poněvadž by mi zase upadl foťák. To je zase všechno, no moc toho tady nebylo, takže ne. Jo, to si dám určitě. I've got to protect the flame from the falling snow as I walk to that hatchet. A podle mě je tady těch minihera hledaček a prostě všech těch věcí dost, že to možná nám zrovna akorát byste, že žádný Tomb Raider nebudu muset natáčet. Ne, že by se mi jako nechtělo, ale myslím si, že na to ani nějak nebudeme mít jaksi čas. No to uvidíme pak až. Navíc ani nejsme v tom druhém videu, je teprve za dnešek v prvním, ještě tam zbývají. No, spíš 2 minuty než 3, za pár sekund zbývají jenom 3 minuty, poněvadž je 28. Jo, takže teďko už zbývají 2 minuty, ale to je jedno, kolik zbývá. Mám si to ještě nějak tak vychutnat. No, vychutnat. Já jsem spíš byla poslední tu chvíli už ráda, že už je konec. Sakra, ty to bude těsný. Teď to tam málem spadlo. Ty nemůžeš jít rychleji, mě se zdá, že jde pomalý, než předtím už jsme to hráli. Nejhorší jsou ty velký vločky, ty jsou nejvíc zraný, a ještě když jich padá hodně. Na kousíček, ha! Já jsem to dala, nebo mi to zaslo? To já zjistím za chvíli. Tak já si to teďko schválně nechám zhasnout. Aha, já to dal, protože jinak bych zůstal v té minihře. Počkat, tohle se byla druhá minihra, tak se bylo první potom. Aha jo, to střílení, já jsem to nějak překlikla rychle. A jak je tady 3x, to bylo divný. No tak to nejspíš ani nestihnu dodělat, takže spíš začneme zítra. Teda ne zítra, v dalším videu tuto minihrou. Poněvadž je to prakticky už jenom posledních pár sekund. Ty ona vždycky, když vyleze, tak nezaleze prostě, ona prostě na to čeká, no. No tak okej, vez, já to potřebuji stihnout. Já tuto minihra se mi jako tuto loutku divadla líbí asi nejvíc. Dobrý, mám to. No tak nevím, já už bych se šel spíš rozloučit na menu. A já už nemám moc času, takže nezdar, uvidíme se zase příště.